Čamlí štěká. Štěká. Ano. On už je dospělý pes skoro. Čamlíku. Čamlí. Co štěkáš ještě na mě? Cindy, tvůj brácha už štěká. Se uboj zase. Ty necháš se gru vyhrát. Čamlík nechá se gru vyhrát. Jo. Ty jsi můj sikulka. Sikulka, malý jsi můj. Sikulka. Sikulka, sikony. Sikulka. Jo. Jo. Čamlík je šikula. Miláčku.